Servus, jmenuji se Václav. A já jsem Vevi. Jak již z našeho blogu víte, my dva rádi cestujeme po Alpách. A k našim výletům jsme přibrali kameru, aby jsme kousek těch Alp přinesli přímo vám. A na co se můžete těšit? Na hory. Na jezera. Krásné výhledy. A na tipy na výlet. A pokud nechcete zmeškat žádný z našich příspěvků, tak si nás přidejte na Facebooku, odebírejte nás na YouTube a podívejte se na blog dovolenafalpach.com. Ahoj! Ahoj!